de facto ten záznam skončí. Končí. No, tak teď už to točí. Tak mám už točit. No, už toč. Už mě natoč, vole. Infarktovou situaci. No, půjde to tam, jo. Mám pocit, že to bude opravdu, až to zabraní na mě, jo, jak to vypouštím. Já odhaduju, že jo. Teď už to nevidím. Tak se ti mám podívat na... Ale já jdu. Já- Je tam aspoň něco vidět. Já jdu přistát. Já to nepoznám, Kamila, já se snažím to... Já vím, že z toho, ale tam bude klon. To je jedno, a tak příště... Ty vole, ty to nevíde. bych asi měl uhnout.